Dobrý den, v dnešním videu se podíváme na zajímavé informace ze světa financí v investičním zpravodajství. Máme toho opět moc, takže jdeme rovnou na to. Pokud se vám toto video bude líbit, tak nezapomeňte dát like. Pokud ještě nemáte odběr, nezapomeňte si zakliknout odběr a jdeme na dnešní video. Jak už nejspíš víte, tak o Facebooku nebo o společnosti Meta Platforms už jsem dnes video udělal, jaké měly tedy výsledky plus hlavně ty predikce na další kvartál, to se investorům nelíbí, takže jsem nakoupil, potom jsem nastavil další nákup, uvidím, jestli se ještě otevře a mám ještě připraveno na zítra, kdyby byl další třeba pokles o dalších třeba 5 až 10%, že bych opět přikoupil. Jdeme tedy na první zprávu. Očekává se, že inflace a dodavatelské řetězce a Omikron si vyberou ještě větší daň na globálním růstu vlastně celého světa, protože svět je propojen. MFF snižuje svůj výhled na rok 2022, přičemž USA dostanou největší snížení ratingu ze všech velkých zemí, protože Fed nezakročil v úzovkách včas a ten růst se tedy čeká nižší. Světová ekonomika letos podle předpovědí poroste 4,4%. Jdeme na další zprávu, a to o společnosti Mattel, kde tedy společnost Mattel může díky povolení od Disney vyrábět jejich tedy produkty, jejich tedy postavičky. Společnost hraček vyrvala zpět práva na filmové postavy konkurenčního společnosti Hasbro. Ztráta kontraktu byla pro Mattel probuzením. Takže nejenom, že tedy společnost Mattel vyrábí barbíny, ale dřív vyráběla i postavičky právě z Disney, takže jakékoliv právě práva na postavičky Disney, takže opět je má. Jdeme na další zprávu o to společnosti Intel, kde společnost, který vyhrála v úvozovkách soud proti Evropské unii, kde Evropská unie zrušila antimonopolní pokutu Intelu ve výši 1,2 miliardy dolarů, což je rozhodně vynikající. Každý cash se Intelu hodí právě na budování nejenom dalších továren, ale i výzkumné práce pro své tedy produkty. Jdeme na další zprávu, to je o společnosti Google, to už jsem taky zmiňoval například na svém Twitteru, kde tedy odkaz, kde mě můžete tam sledovat, tak máte pod videem, tam právě vkládám i nákupy, které chci v daný den udělat, takže opravdu velice jednoduše tam hodím, napíši tweet a víte, že třeba tato společnost je zajímavá a tak dále. Google měl tedy super výsledky, plus navíc dojde ke štěpení společnosti Google, protože opravdu stojí velmi velkou částku, 20:1, což umožní právě menším investorům nakoupit tuto společnost. Buď tedy z části, nebo hlavně se bude samozřejmě jednat o brokery, kteří nenabízí frakce, takže si bude moc více investorů koupit tuto společnost. Proto já mám v plánu každý měsíc tuto společnost nakoupit, protože si myslím, že jakmile dojde k tomu štěpení 20:1, což by mělo dojít někdy v létě, červenec, jestli říkám správně, tak si myslím, že klidně hnedka v tom měsíci můžeme vidět růst u společnosti Alphabet klidně 10%. Díky tomu právě, že bude více pro investory přístupnější nakup této společnosti. Jdeme na další zprávu, a to je o společnosti PayPal, které právě za čtvrtý kvartál poklesly čisté zisky o 49%, což rozhodně není pozitivní, jasně, a i v daný den klesla tato společnost o nějakých 30 až 35%. Takže vidíme, že opravdu pokud jsou ty výsledky tady
to není jenom trochu negativní, tady u této společnosti je to samozřejmě více negativní, ale opravdu pokud se něco investorům nelíbí, tak to dají na trhu opravdu velice pěkně tedy ukázat. Jdeme na další zprávu, ta je spíše pro Českou republiku, kde tedy jádro a plyn budou v EU dočasně čisté zdroje, schválila to konečně komise, předtím to bylo před schválením, teď už to tedy schválila komise, Rakousko chystá žalobu, jiné státy reaktory dál vypínají, takže vůbec upřímně tyto státy nechápu, cena elektřiny je prostě vysoká a oni ty zdroje, které mohou elektřinu vyrábět, tak prostě vypínají, takže cena elektřiny bude stále tedy ne možná růst, ale bude třeba na této ceně stagnovat. Jdeme na další zprávu, kde tedy rozhodnutí Fedu o úrokových sazbách se zvýšilo a v březnu přijde nejspíš první zvýšení. Úředníci urychlili plány na uvolnění podpory pro ekonomiku uprostřed rostoucí inflace. Už se tedy i americkému Fedu nelíbí, že ta inflace se jim tedy vymkla z kontroly. Jdeme na další zprávu, to je o společnosti Tesla, která vykázala rekordní zisky v roce 2022, nebude vyrábět ale nové modely. To je tedy v uvozovkách negativní zpráva, pardon. Tady si můžete přečíst další důležité věci, kde tedy přestože společnost předpovídala, že bude schopná vyrobit o 50% více vozidel, než vyrobila v loňském roce, generální ředitel Elon Musk uvedl, že nedostatek čipů zabrání společnosti zavádět nové modely v roce 2022, takže uvidíme, zda se dostane na trh třeba do Evropy nějaký ten Cybertruck, do Ameriky nejspíše ano, uvidíme, zda i do Evropy. Jdeme na další zprávu, ta je o známém investorovi Bill Ackmanovi, který ve svém hedžovém fondu nakoupil podíl ve společnosti Netflix, když byl ten velice pěkný propad, k nějaké ceně $380. Společnost Pershing Square zakoupila více než 3,1 milionu akcí streamovací platformy nebo služby a proto věřím, že i tato společnost se z těch minim dostala a teď je na nějaké ceně kolem $400, něco přes $400. Další zpráva je o společnosti AMD, kde tedy plánovaný nákup společnosti Xilinx od AMD odstraňuje poslední velkou regulační překážku, kde se tedy regulátorům nelíbilo, že tato společnost kupuje nějakou menší společnost, zase nějaký ten antimonopolní úřad, kde tedy čínský regulátor trhu podmínečně schvaluje dohodu ve výši $35 miliard, která by AMD postavila na vyrovnanější úroveň s konkurenčním Intelem. Takže další společnost by se dostala do AMD a tím by mohli získat nějakou konkurenci, lepší konkurenci proti například společnosti Intel. Jdeme na další zprávu, ta je o oceli, kde trh s ocelí se s rozšiřováním zásob ochlazuje. Nižší ceny nabízejí výrobcům úlevu, to je pro společnost Nucor Steel, usiluje o nové závody. Samozřejmě to pro tyto těžební nebo společnosti, které vyrábějí ocel, není samozřejmě pozitivní. Ceny oceli klesly z loňských rekordních úrovní, protože rozšiřující se dodávky poprvé za více než rok převyšují poptávku, tvrdí analytici ocelářského průmyslu a manažeři společnosti. Což by nám mohlo už pomalinku ukazovat, že se ty dodavatelsko-odběratelské vztahy můžou pomalinku začít vracet a jak říkali i někteří známí investoři, jako například Radovan Vávra, že bychom se mohli právě v polovině roku nebo za polovinou roku 2022 konečně z toho v úzovkách covidu dostat, konečně by se ta poptávka s nabídkou mohly konečně střetnout a ty ceny by právě mohly poklesnout. Ne poklesnout na ty ceny, co jsme viděli v dřívějších letech, ale měly by poklesnout na nějakou stabilizovanou úroveň. Jdeme na další zprávu, to je o společnosti Burger King, Domino's Pizza, kde tedy uvolňují nabídky, protože náklady rostou. Takže jiné restaurační řetězce zmenšují buď porce, nebo nabízejí méně zlevněných položek. Někteří zákazníci si toho už
všimli. Takže ty vstupy, co se týká potravin, ale nejenom potravin, ale i energie, plus může tam být i nějaká cena, teda pardon, navýšení platů u těchto společností, což, jestli říkám správně, tak McDonald's právě ceny navyšoval, toto jsou ale jiné společnosti, ale ze stejného sektoru, takže je tedy vidět, že buď budou tedy položky dražší, nebo jich bude v dané porci, jak píší, méně. Jdeme ještě jednou ke společnosti AMD, která vlastně vykazovala tento týden výsledky po vydání silného výhledu prodejů na rok 2022 vzrostly o 10%, kde tedy společnost AMD uvedla, že v roce 2022 očekává tržby 21,5 miliard dolarů, což je více, než analytici očekávali, takže skvělý výhled pro AMD a když se jim to povede, tak tato společnost bude zase dále velice pěkně růst a bude více a více ubírat ze příjmů zisku společnosti Intel, kterou vlastním já. Česká národní banka dneska tedy zvýšila reposazbu na 4,5%, takže další zvýšení z předchozích 3,75, očekávalo se 4,5, takže je to sice stejné, ale bohužel opět úrokové sazby zvýšily a o dost. Poslední zpráva Tykačův Belvieport, jeho fond, koupil 1% akcí ČEZu. Takže i tomuto v úzovkách známému českému podnikateli, investorovi se společnost ČEZ líbí i za současné ceny, kde český podnikatel a investor Pavel Tykač nakoupil prostřednictvím své kyperské firmy Belvieport Trading Limited 5,4 milionů kusů akcí společnosti ČEZ, což představuje 1% podíl právě za nějakou aktuální cenu kolem 800 korun. To je tedy z dnešního videa všechno. Pokud se vám toto video líbilo, tak nezapomeňte dát like, tím tento kanál podpoříte, moc vám za to děkuji. Pokud máte jakýkoliv dotaz, rozhodně ho napište dole pod video do komentáře. Pokud víte o nějaké další zajímavé zprávě, tak ji napište do komentáře, ať si ji můžeme vyhledat. Pokud jste tady nový, případně tento kanál už delší dobu sledujete, ale ještě nemáte odběr, nezapomeňte si zakliknout odběr, ať vám neuteče další nové video. To je tedy z dnešního videa všechno, mějte se hezky a budu se těšit u dalšího videa. Na shledanou.